Po třetí stojíme na střeše našeho domu a za námi je úžasné panoráma downtownu Los Angeles a vzpomínáme na to, co dobrého, smutného a bohovského den přinesl. Pro mě byl dobrý zážitek to, že jsme se po dvou dnech snažení, kdy jsme chodili do areálu Devolveru několikrát, nakonec dostali na Principle of Talos se to tuž jmenuje, na hru, která byla oznámená pro PlayStation Sony, byla na té tiskovce a dostali jsme se tam všichni už v takovém rozjuchaném stavu, kdy jsme vlastně jenom k Devolveru přišli dát si takovýto závěreční denní pivko a vyrelaxovat si. No a oni na náma najednou naběhli, že ta schůzka, kterou jsme tolikrát neměli kvůli nim, anebo kvůli tomu, že jsme ji prošvihli, anebo kvůli tomu, já nevím, že prostě zrovna jim bouchl počítač, takže se uskuteční od 7:30, tak jsme tam naběhli a s Chorvaty, kteří to vyrábějí a mají za sebou Sirius sama, jsme si výborně popovídali, aspoň si to teda myslím, že jsme si s nima výborně popovídali a byli plní jako humoru, byli plní takový přátelský vstřícný nálady a celý vlastně jako korunu tomu dobrému zážitku nasadilo, když tam přišel scénárista toho Talosu a vypadlo z něj, že je to taky scénárista Faster Than Light, takže to bylo opravdu, to bylo takový, taková tečka, jak má být. No, dnešek byl poměrně vydařený, takže vlastně jediná smutná věc je, že nejlepší hra celého dne, Metal Gear Solid Phantom Pain, je tak daleko od vydání. Není to sice jediná hra, ale u Phantom Painu nemáme pořádně přesný datum vydání, trochu se bojím, aby neměli jenom tu jednu misi a ukázanou základnu a bylo by fakt smutný, kdyby jsme na tu hru měli čekat ještě jako další rok a půl nebo dva. To by se nám tam ještě mohly změnit ty zvířátka, s kterými tam hrajeme. On je celkově smutný, že spousta her, který jsme si tu zahráli, vyjde nejdřív tak v zimě, nebo možná i v příštím roce. A tak se můžeme těšit jenom na Destiny, Evolve, Valiant Hearts a ono to vlastně asi tak smutný není. Zatímco můj včerejší bohovský zážitek se týkal pouze tady našeho krásného bazénku, můj dnešní bohovský zážitek už byl konečně skutečně herní a vděčíme za to Polákům ze studia CI Games, kde jsme se byli podívat na Lords of the Fallen. Celé to začalo bohovsky dobrým Parkem v rohlíku, který jsme si dali jako správné mediální vyžírky aspoň dvakrát. Následovalo bohovsky náročné demo, kde jsem se neskutečně strapnil, nicméně bohovský sympatický vývář mi pomáhal a nakonec mě dostal aspoň k tomu závěrečnému bossovi a celé to vyvrcholilo bohovsky příjemným rozhovorem s Tomášem Gopem, který nám nejdřív asistoval vůbec s nastavením nasvícení, že jak vidíte, s tím tady bojujeme celou E3-ku a zakončila to moje bohovsky trapná otázka, kdy jsme se bavili o soubojovém systému Lords of the Fallen, kdežto já místo toho se optal na soubojový systém Dark Souls, kterým se lordi velice inspirují a Tomáš už na tu otázku trošku alergický. Nicméně vzal to férově, začal se smát, Pavel se začal smát, přestal natáčet, já jsem se propadal hambou na zemi a nakonec jsme to nějak urovnali a bohovsky jsme si potřásli rukou.